Karlovy Vary, tiskovka pojednání Rady města. Tady náměstek primátorky prozradil, jaké stavby se budou letos ucházet o titul Projekt roku. Město Karlovy Vary přihlásí 3 projekty. Je to projekt Chebského mostu, potom projekt parkovacího domu u galerie a potom to budou nájemní byty v bývalé ubytovně Drahomíra spolu s parkovacím domem před tímto domem. Tak přihlášky se podávají do konce dubna. Rozhodovat se bude potom během května nebo června, respektive kdy se bude konec slavnostní vyhlášení. Je to už 23. ročník, pokud si dobře vybavuju, této soutěže a pravidelně město Karlovy Vary tam samozřejmě svoje projekty umisťuje. Domníváme se, že mají největší šanci na úspěch, protože samozřejmě je to soutěž, takže bychom rádi se dobře umístili a vybrali jsme po dohodě s koaličními partnery tyto 3 naše projekty. V podstatě z 5, měli jsme ještě další 2, ale přihlásili jsme tyto 3. Který projekt je pro karlovarské favoritem? Jednoznačně je to Chebský most. Jehož oprava začala v pondělí 18. března. Tak já si myslím, ten Chebský most, je to památka, takže Chebský most by mohl nějakým způsobem potom porotu zaujmout a mohli bychom se nějak dobře umístit. Tak určitě nejvíc lidí bude znát Chebský most, protože to je velice frekventovaný most v centru města. Na druhou stranu všechny 3 projekty v podstatě řeší to, co město teďka pálí. Nové byty v Drahomíře, to je projekt, o kterém se mluví už dlouho, teď se vlastně dopracovává ta projektová fáze. No a parkovací dům u galerie umění by měla do budoucna pomoci ulevit tomu lázeňskému centru od dopravy, individuální automobilové dopravy. Takže ten je zase velice užitečný, řekněme, pro to historické dědictví. Z Karlových Varů Miroslav Sedláček, Televize ZAK.